rozhodně ujít. Jste červený hřeb, rozhodně ujít. Jste červený hřeb, rozhodně ujít. Jste červený hřeb. Jméno Armáda spásy, která je vlastně celosvětová organizace, kdy si založil William Foot v roce 1865. V České republice máme znovu obnovení od roku 1990, kdy vlastně prezident Havel pozval Armádu spásy znovu do České republiky po té 40leté pauze, kdy vlastně byla zakázána 50. letech komunistickým režimem. A tady v tomhle domě vlastně ten dům vznikl před 9 lety, kdy vlastně z bývalé školky se udělala ubytovna pro ženy a matky s dětmi. Tohle je vlastně taková stručná anabáze tady tohoto domu. Je zajímavé, že v tomhle domě vlastně máme nejen ženy, ale i maminky s dětma. Maminky s dětma jsou většinou normální, ubytovny pro maminky s dětma jsou celkem hojné, ale ženy, které vlastně tady bydlí, jsou jediné v kraji, je tolik těch žen tady na jednom místě, je jich celkem 28. Takže vlastně tyhle ženy mají střechu, úplně postavenou střechu na hlavou. Úspěšnost záleží v čem. Jo, protože vlastně třeba, když si zeptáte na kolik lidí jde do vlastního bydlení, tak ta úspěšnost je minimální. Jo, takže tam je možná to do 10%, ale úspěšnost třeba v tom, že ten člověk si odpočine, ten člověk vlastně se stabilizuje, tak vlastně tam je možná 60–70% úspěšnost. Samozřejmě potom ten další cíl je najít si nějaké ubytování a většinou to řeší naši klienti, to řeší tím, že jdou na ubytovně komerční. Jo. A tam zase buď tam vydrží, nebo nějakým způsobem zase se vrátí k nám. Jsou i cestovatelé, kteří vlastně obcházejí všechny azylové domy v kraji, takže vlastně nejenom Armádu spásy, ale i Charitu a i Diakonii, takže vlastně on si udělá ten člověk kolečko a za několik let se vrátí zpátky. Ta úspěšnost se moc nedá nějakým způsobem nastavit. Já jsem moc rád, že jsme vlastně navázali se Stopkou, kteří vlastně nám nějakým způsobem pomohli ty dobrovolníky sehnat a vlastně zabezpečují kompletní servis. My vlastně těm dobrovolníkům dáváme jenom práci a říkáme jim, co mají, jak nám můžou pomoct, ale všechno ostatní dělá Stopka. To jsme moc rádi. Momentálně máme na našem projektu 3 dobrovolníky ze Stopky. Jedna paní, která pomáhá v kuchyni, pomáhá vlastně i klientům a seniorům, pomáhá spíš rozmluvy, dělá s nimi rozmluvy, spíš se nějakým způsobem s nimi baví a to je pro ně velké pomoc, protože ti důchodci jsou většinou osamělí. Takže vlastně to je pro nás největší pomoc. Potom máme 2 ženy, které vlastně pro nás šijou hračky, které potom používáme jako propagaci azylového domu, ale i jako dárky pro naše ubytované děti. Takže vlastně to jsme taky moc rádi a hlavně, že nás trošku naučili, jak se to dělá. Protože vlastně chceme nejenom využít to, co umí, ale aby jsme se taky něco naučili my, aby do budoucna jsme si mohli i některé ty věci šít sami. Takže to jsme moc rádi, že nám Stopka dovolila tyhle lidi zaměstnat pro nás. No, to jsou ty 2. To jsou vlastně maminka s dcerou, jo? Jo. Já myslím, že to minulost, že se kdysi uklízelo, by jsem to tam ani nedal. Ne, Jak jsme spokojení? No, jsme velice spokojení a je dobrá spolupráce se Stopkou, kdy vlastně, když máme nějaký požadavek na další lidi, tak vlastně Stopka nám sežene člověka konkrétní do našeho projektu, což je výborné a můžeme si dokonce vybrat více kandidátů, což děláme a je fajn, že vlastně ten člověk potom ví, do čeho jde. Tím pádem nám více může pomoct. Ale vlastně teď jsme se domluvili, že dobrovolník už není uklízečka, takže vlastně už máme vlastně spíš jenom lidi. To jako jste se domluvili vy, nebo? Domluvili jsme se společně vlastně s paní Štěvičkovou, no, která vlastně, jo, že vlastně se to trošku rozdělilo. Když si oni hodně chtěli odpracovat těch svých 30 hodin a chtěli vlastně nějakým způsobem dostat zvýšenou sociální dávku a bylo to spíš na ty peníze a teď je to spíš na tu kvalitu.
Vlastně spíš nám pomáhají v tom, že nám chodí s klientkama, šijou, anebo vlastně pomáhají v kuchyni, ale nejenom roznašet obědy, ale hlavně mluvit s těma lidma. Což si myslím, že ta dobrovolnická činnost je daleko lépe vlastně tímhle naplněná, jo? Než jenom to, že uklidí určitou část ubytovny a tím pádem si odpíšou ty hodiny. Jo? Myslím si, že bychom se obcházeli těžko bez nich, protože tihle lidé jsou pro nás vlastně taková možná i motivace pro zaměstnance. Zaměstnanci často mají své starosti, své povinnosti, které vlastně tady musí vykonat a třeba na rozmluvy s uživatelem už nevyjde tolik času. V rámci individuálního plánování ano, ale v rámci takového pokecu s tím člověkem nebo zeptat se, jak se má, tak vlastně na to nikdy není dostatek času, takže bylo by to velmi těžké. Jo? Protože vlastně většinou oni pro nás pracují a vlastně já jsem moc rád, že jsou třeba ta paní v kuchyni je velmi spolehlivá, protože u stopky, kdy vlastně jsme měli to předešlé, vlastně nikdo nepřišel, takže vlastně je to až k nevíře, že ona tak vlastně ráda tady chodí a chodila i nad rámec svých pracovních povinností, jo, v rámci stopky. Takže vlastně jí nejdou vůbec o ty hodiny, ale spíš, aby s těma lidma ten kontakt navázala a udržela. Jo. Takže to je pro nás velmi, velmi povzbuzující, že tam ty vztahy jsou navázané. To jsme potřebovali slyšet. Jo, že to je nějaký dobrovolník skutečný. Fakt, není spolek, jo. Ona napíše, přijdu, jo, dokonce dělala rekvalifikační kurz, přitom nemusela tady vůbec chodit, protože vlastně ty dávky a všechny tyhle věci jsou v rámci rekvalifikačního kurzu započteny a ona tu přesto chodila. Takže chodí tady ráda. Jo. Dokonce oni bylo takové období, že stopka s nimi neměla dohodu, a ona tu chodila 2 nebo 3 měsíce bez té dohody, jenom tak, že vlastně byla zvyklá chodit, dokud se vlastně nevyřídili peníze v rámci města. Degradace tvé práce. Vlastně byste mluvili naši paní šefovou. No, paní Štěličková. Aha, tak to je z stopky naše šéfka. No, Ivka mi nevolala vůbec, ne? Tady máme někdo třeba bohoslužby. Aha. Tam už jsme si nechali takové ty výborné, takže vlastně napomáhají spíš v těch dobrovolnických věcech. A třeba jak jsou klienti spokojení s tím? Já myslím, že ano, protože vlastně, když vlastně potřebujeme třeba pomoct na komunitních skupinách, které vlastně naši uživatelé mají s dětmi, tak vlastně ona přijde a hraje si s nimi, nebo nějakým způsobem je na ty 2 hodinky zabaví, takže myslím, že ty maminky jsou velmi spokojené, že vlastně 2 hodiny se nemusí starat o vlastní děti, což je pozitivní a je to pozitivně bráno. Za 30 korun se zaplatí tenhle nocleh a vlastně nějakým způsobem tady přespí, 6 hodin přijde, 8 hodin odchází. Jo, tam bydlí vlastně ženy, tam jsem vám ukázal tu noclehárnu, tady je náš velín, 10 typů živatelky a takhle vypadají vlastně místnosti, kde jsou matky. Jo. Vlastně máme 10 pokojů pro maminky, nahoře 5 a tady 5 a takhle vlastně oni se tady se sdružují těch 5 matek. Oni mají jinak všechno svoje, sociální zařízení, vlastně záchody koupelny mají na pokojích, takže ten, kdo nepotřebuje, tak ani nevychází, ten, co se chce bavit. Tak. Ale fakt jsme zjistili, že nejdůležitější nejdůležitější místo je ta kuřárna, která je tady venku a tam se setkávají všichni. My jsme vlastně chtěli i v rámci té stopky ještě možná do budoucna rozjet, že by se zintenzivnila ta práce tady na té zahradě, jo? Že by ty maminky i z okolí mohly chodit a vlastně ta stopka by nám to tady takhle nějak stmelila, jo? K tomu, že by každý den tady mohli. Tady je bezpečný prostor celkem, jo? Takže psi žádní, jo? Je to tu udělané tak, aby ty děti si neudělali nějaký úraz, nebo je to tak aspoň částečně jsme se snažili to udělat. Jo? A to tu nemáme, museli jsme vlastně zrušit takové ty staré školkařské železné průlezačky, protože z toho byly jenom úrazy. Jo? Takže pak jsme říkali, že buď napíšeme nějaký projekt, nebo co vymyslíme, ale musí to být bezpečné, protože to bylo fakt nebezpečné. Holka zlomila na 2krát nohu, jak tam prolízala, nějak to byla spadla. To je nebezpečné potom pro všechny. Já nevím, kde se to
Nebudem to, nemám mikro. Někomu slibovala půdu. Prosím. Hele. Dobrý den. Dobrý den. Můžu si to tu napravit? Pojďte, Ruženko. Ano, jsem se k tomu byli výběrové řízení. Stopka dala jako, že kdo by mohl pracovat těch 30 hodin a kdo by měl o to zájem. No tak oni šli na Zárubek tam, kde bydlím. Tam to jako přišel pan Kumar, nabízel to všem, já jsem tedy neměla čas, ale slyšela jsem to, tak říkám, půjdu tady osobně. No tak jsem tady čekala 8,5 hodiny, než jsem se dostala na řadu, ale vybojovala jsem to, že mě vzali do té práce. No on se mě ptal, jako co umím, tak říkám, umím s lidma komunikovat, umím se přizpůsobovat, umím, jako kdo mi co řekne, tak jdu jako dělat. No tak on mi jako napsal, tak jsem šla na stopku, tam jsem si to všechno vyřídila, no vyřídila jsem si to, pak jsem se tady vrátila, ale pracovala jsem tady, tak první začátky byly takové to, ale pak už jsem si zvykla, protože já jsem mezi lidmi pracovala, takže mi to nedělalo nějaké žádné takové problémy. No a tady už pracuji 2 roky. Jsou tu teď ještě tady byli 7 nebo 8 lidí, co tu pracovalo, ale oni dělali venku, ale já jsem jako dělala tady. Už teď jsem ho znala, Kumara, pár lidí jsem znala, takže mi to jako nedělalo nic, už jako kdyby tu zpátky se vrátila do té práce. No. Co se týká kolektivu, no kolektiv je dobrý, nemůžu si na ně stěžovat, hodné holky, vyhovují mi, nedělají problémy, že jsem Romka nebo něco vůbec. Jako normálně vycházím s nima dobře. No a co se týká, co mi ta práce přinesla tady jako dost. Tady jsou ve středu a ve čtvrtky, ne, pondělí a středy jsou styky s Romy. No tak víte, někteří ty Romové
jsou taky, ale já už vím, jaké jsou, já už je znám, tak vím, jak mám s nima mluvit. Jo, takže jen třeba někdy dělám kávu, třeba jsou nervózní, že nemají práci nebo tak je uklidňujeme, jo, že přes ty internety nebo přes tu bránku, ať se dívají, že to je plno možností, aby si hledali. No a doporučovala bych jim, že na té stopce je to pravda, jo, můžu jim to doporučit, ale oni prostě ta stopka nemá tolik kapacity, a ty lidi umístila, nemá tolik. Někteří by chtěli pracovat, můžou jako, ale nemají tolik třeba s dětmi, jo. Zase tam potřebujete čisté řeči, když jsem měl nějakou práci s dětskama, oni nemají třeba, nemůžou tam dát někoho, kdo prostě nemá to maraže. No a jak přijdou, tak zase u nás nenadávají, já je uklidním, zase Kumar s nima se baví, že to nejde, že musí počkat, že tam to střídají se, že musí se jedna skupinka vystřídat, pak druhá skupinka, no randovně, co. Tady to je takové trošku, takové, spíš tady by to fakt musí být normální člověk, aby je uklidňoval, protože každý má dneska problémy, já je mám, každý je má. No, ale oni potom tu přijdou a nadávají a potom, jak už tam zamě, tak už to je klidno. Už Kumar se s nima baví, že to nejde jenom tak, že tam se to musí napsat, že jestli má čistý listy, jestli může mezi dětmi robit. No je to těžké, jako jo, něco řeknu. Televizi mluví, že, jak bych to řekla, Romové nechcou pracovat, ale chceme. My jsme děti od komunistů, my jsme se museli vyučit a do práce. Děti vychovat a do práce, a jenom do práce. My chceme robit, ale nám práci prostě není. Jako je práce třeba, děláme ty refleční, ty pohovory a chodíme na ty školy, jo, všecko, no ale není to, co bylo. Já bych ráda pracovala, strašně ráda, protože doma to známe. Ale mezi lidi, na jiné myšlenky člověk přijde, jste doma, to je stereotyp doma, ale jdete tam se dozvíte něco, tam se dozvíte něco a je to úplně jiný. Třeba jak tady, já tu ráda chodím, já tu nemusím každý den chodit, ale já chci sama, to se baví. Vždycky člověk přijde na jiné myšlení, přijdete, slyšíte od těch lidí to a to. Přijde, stěžuje si, že by chtěl práci, že to, já říkám, já ho vždycky uklidním, já říkám, počkejte, pan Kumar, on se nechá objednat. Jo, my ho tady uklidníme, jo, přijde za panem Kumarem, Kumar se tež snaží mu pomoct. Teď byli takové Hyundai, co si měli, tak přišli ty šéfové tady, jo, a co si s ním tady probírali, no a už Kumar už je zavolal všechny na lištinu a už tím Romům tam dával jako jim dával možnosti, ať se zapíšou a jdou pracovat. Takže on fakt pro ně dost jako dělá, jako snaží se moc. Brida. Mám to rozpropakuju, jo? Ne, a přijdu mám. Šula. No, bolí. No, tak. A teďka sanduk. A tady vidíte sandukama. Takže za 2 minuty končíme. Jo, člověče. Pavučina je tady už skoro 10 let a pracuje s dětmi a s mladými lidmi tady v Ostravě Kunčičkách a také připravuje primárně preventivní programy na základních školách v Ostravě a okolí. Mimo to pro všechny tyhle
cílové skupiny, kterým se věnujeme, připravujeme nejrůznější výlety, víkendové pobyty, tábory nebo jiné takové speciální aktivity. Dobrovolníků tady máme, stálých máme asi tři dobrovolníky a na táborech a různých jiných outdoorových aktivitách nám pomáhá asi další 20 dobrovolníků. Dobrovolníci v našich aktivitách dělají nejrůznější věci. Jsou to jako jednoduché volnočasové aktivity až po nějaké, řekněme, sofistikovanější programy, kdy si sami připravují nějaké konkrétní projekty, ke kterým jim dáváme tady prostor. Tak například, takže máme jednoho dobrovolníka, který v našem nízkoprávním zařízení projektě připravuje taneční aktivitu, takže připravuje sám nějaké, no, jak se to říká, choreografii, to jsem zapomněl. Připravuje sám choreografii a děti to potom učí. Pak je tady dobrovolník, který třeba pouští na hudbu nebo hlídá děti na houpačce. Máme dobrovolníky, kteří v čarovně připravují nějaký diskuzní program, takže mladí lidé pak můžou diskutovat s nimi na určitá témata. A máme tady třeba dobrovolníky, kteří jedou s námi na tábor a pomáhají nám připravovat vůbec celý program a jsou s námi na tom táboře. Opět je to různá škala od přímé práce až po tom, že jsou dobrovolníci v kuchyni, kteří se starají o zázemí. Určitě bez dobrovolníků bychom se neobešli a nedokážu si představit, jak bychom některé aktivity mohli zvládnout. Protože jako každá neziskovka bojuje s financema a najmout si nebo zaměstnat nějaké pracovníky je hodně náročné a dobrovolnictví je pro nás, řekl bych, celkem zásadní věc. Dobrovolníkovi se ztratila peněženka nedávno na dětském dnu, ale to není moc úspěšné. To asi dávat nebude. Tak jinak. Jinak, já mám takovou dobrou myšlenku, co mě napadá. Všímám si, že naši dobrovolníci nemají tu profesionální zkušenost, jako máme my, ale mnohdy mají takové to srdce a to prostě tu vitalitu do toho jít a to jejich nadšení nás umí strhnout. Takže to je super na dobrovolnících a rádi je máme. Aha, takže to je pro vás nějak inspirující, jo? Dobrovolníci jsou pro nás inspirace a povzbuzení k práci. To jste určitě chtěli v tom mít, že abyste uvědomili si ten váš kontext. Je to hodně těch, kteří potřebují řešit ten kontext nějakých sociálních dávek, což se trošku bojím, že to dobrovolnictví trošku schazuje, ale teď jakoby vážně. My se i na tom snažíme najít jakoby něco pozitivního, protože spoustu lidí, co jsou na nás inženýři, nebo co bylo něco, na nás jdou jako kdyby dělat prostě na nás s dětmi a s minohledačkou chodí po haldě a hledají tam prostě zapomenutý koruny a tak. Takže jako, my se toho jako nebojíme i toho tématu, takže klidně o tom mluvte. Jako. Jo, jako naši dobrovolníci mají motivaci buď z toho, že jsou třeba křesťané, protože jsme křesťanské zařízení, takže jakoby touha pomáhat potřebným a zapojit se do takové práce je pro ně něco, co pramení z jeho přesvědčení, z jejich i víry. A další takový důležitý prvek toho dobrovolnictví prostě
chci být užitečný, chci prostě pomáhat. A samozřejmě ta třetí věc je, že náš stát se snaží jakoby využít tu kapacitu těch lidských zdrojů, kteří prostě jsou na těch úřadech a nemají co dělat, takže chce tím zapojit a myslím si, že to je taky dobré.